sázali, vole, jste tam kouzali, jo. No a na startu máme v přípravě družstvo Vindic. Stres lupí. Budeš televizi doma. A nepletu se, tak kluci běželi ligu naposledy v roce 2004, takže nějaký ten pátek chyběli. Ale zaplať pánbůh, že určitou fúzí dali tým dohromady. A jakým způsobem se budou prezentovat na trati, to ukážou příští ty a vteřiny. Jo, ty to bereš? Kácí se ti to.